Před stadionem pražské Slavie je stále náš reportér Luboš Rosý. Zápas sice skončil před 22. hodinou, ale podle mých informací tam fanoušci ze Srbska stále ještě jsou. Luboši, je to pravda? Jsou srbští roudíci pořád ještě na stadionu a je tam klid? Hezký večer. Tak ostatně na tu otázku si můžete odpovědět sami pohledem naší kamery. Právě za náma i teď v téhleté chvíli stojí srbští fanoušci, ale zároveň tady také stojí velké množství policistů. Ostatně to, co teď můžete vidět, tak to je trošičku jiná tvář srbských fanoušků, protože na rozdíl od toho, co se dělo v pražských ulicích kolem zmiňované 18. hodiny, tak od začátku fotbalového zápasu od té 20. hodiny byl, řekněme, na stadionu klid. Jeden z fanoušků se teď podíval také do vysílání České televize. Abych dokončil tu myšlenku, byl na stadionu klid. V téhleté chvíli je všechno připraveno k tomu, aby fanoušci opustili nejenom přímý přenos České televize, ale aby opustili také Prahu. Policie má samozřejmě přijatá opatření, která by měla zamezit jakýmkoliv dalším incidentům, ať už tady v prostoru stadionu, ať už v Praze, anebo při té cestě na hranice. O těch ještě předpokládám budeme hovořit. No, Luboši, máš tam veselo, zkusíme ještě jednu otázku. Kdy odjedou fanoušci ze země a jak je zajištěna bezpečnost při jejich přesunu na hranice? Včera rabovali při cestě sem benzinové pumpy na jihu Moravy. Tak já se přiznám, že v té atmosféře, která tady vznikla během našeho živého vstupu, jsem tu otázku přesně neslyšel, ale předpokládám, že bude diváky České televize zajímat především cesta srbských fanoušků domů. Takže pojďme se blíže seznámit s informacemi od policie. Především to klíčové sdělení je to, že většina benzinových čerpacích stanic by měla být v době odjezdu fanoušků minimálně přes území České republiky zavřená. Z toho důvodu, aby fanoušci srbské Crvené zvezdy Belehrad nemohli případně opakovat to, co se jim v úvozovkách podařilo v těch včerejších večerních hodinách, případně také dnes, aby nedošlo k rabování, aby nedošlo k případnému žádnému útoku na pracovníky benzinových stanic nebo také k případným krádežím. Teď pravděpodobně nemáte možnost vidět, alespoň ne v té kvalitě, kterou jste viděli před malou chvíli, protože fanouškům se podařilo zhasnout naše světlo. Nicméně to poslední sdělení je, že nedošlo na stadionu už k žádným větším výtržnostem ani násilnostem. Ode mě všechno. Luboš Rosý, reportér České televize, velmi odvážný vstup. Děkuji za informace i za odvahu.